Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u siderického kompasu na měsíc únor roku 2019. Jsem rád, že se tady opět setkáváme. Mám tady už připravené anděle Vězného Avalonu, což je sada karet, kterou jsem vyrobil několik let nazpátek, ale velmi rád s ní pracuji a teď, než jsem zasedl, tak mi chodilo, že bych možná mohl něco přečíst, že to je možná zajímavé poselství pro někoho z vás. Anděle Hvězdného Avalonu nás učí něco o načasování. Věci se vyvíjí sami od sebe a když ustoupíme, můžeme být svědky zázraku. Tak, jako nás vedou v dětství rodiče, v dospělosti to mohou být andělé. Nedostatek pravidel v životě rodí slabost. Aby ve vašem životě zavládl klid, je potřeba přijmout sílu. Takže možná dnes, když tady budeme tahat kartu Anděle Hvězdného Avalonu pro vás všechny, kteří se teď dívají, která je společná pro všechna znamení na ten měsíc únor, možná to z někomu z vás pomůže přijmout právě kus té síly. Tak se pojďme na to podívat. Jaká je to oblast, kde tu sílu máme přijmout? Tak... Je to vůbec možné? Vypadl nám tady Zamakiel. Já se sníju, protože právě včera jsem Zamakiela vytáhnul ve zlatém kartopádu. Takže ho tady máme opět. Možná je to upozornění, abyste si na mém YouTube kanále překlikli o video dopředu, podívali se na zlatý kartopán, kde o Zamakielovi povídám trošičku víc dopodrobna. Pravdou je, že Zamakiel, tak jak řekněme, má poselství, je reverzní vůči tomu zlatému kartopádu. Takže když jsem točil ten zlatý kartopád, říkal jsem si, no dobře, tak jaké informace dostanou, až Zamakiel přestane v lednu působit? Jak to bude pokračovat dál? Tak zřejmě, tím, jak skončí leden, tak ten Zamakiel zvolní, přestane být tím chytákem. My jsme si tu cestu prošlápli, a tady už navazuju na to, o čem jsem hovořil ve zlatém kartopádu. My jsme si tu cestu prošlápli. Na chvilku jsme odložili tu radost a řešili jsme nějaké věci účelově. Teď přichází moment, kdy se můžu začít trošičku radovat a uvolnit se do toho roku a začít si tak jakoby pokukovat po té zábavě. Možná už teď začínám být trošičku neviditelný. Ostatní se začali také víc starat sami o sebe. No a možná teď v tom únoru nastane ten čas, kdy se začnu porozhlížet trošičku i někde jinde, co bych mohl udělat jinak, lépe, nebo pokud by mě něco jiného bavilo. Zdá se, že my jsme do toho roku 2019 vstoupili možná až trochu s přílišným, řekněme, zastavením, jako kdyby jsme skutečně měli obě nohy na brzdě a ten Zamakiel nám teď v tom únoru dává konečně svolení si tak jakoby tou cestou už jenom jet, užívat si to ne přehnaně rychle, ne přehnaně pomalu. Dává vám to smysl? A je to teď společné pro všechny znamení. Já jsem také říkal u toho Zamakiela, že je důležité vytvořit tu cestu, po které pojedeme. Takže my se tady vlastně v siderickém kompasu podíváme na to, jak se bude vyvíjet ta cesta, odkud kam se vlastně bude vinout. Takže to bude takový, řekněme, vhled napříč rokem 2019,
19, jo, co můžete tak jako očekávat. A samozřejmě, pokud byste chtěli vědět konkrétně, jo, k tomu svému znamení, co vás čeká v roce 2019, od toho vznikly koncem minulého roku tarotskopy na tento rok, takže můžete mrknout i na ně. Tady to spíš ale cítím jako na věc nějakého vašeho záměru. Jo? Máte něco v plánu, nad něčím uvažujete a teď si to chcete jenom tak jako vyšperkovat, nebo si to chcete okořenit. Jak si to chcete pomenovat, je to na vás. Tak jo, tak se na to mrkneme. Pojďme na to! Pane, já vás vítám u vašeho čtení, tady je ročníš a já už si tady míchám karty, abych se lépe na vás naladil, abych se naladil na planety, na váš záměr. Mám tady pijavičky, duchovní pomocníky, kteří nám taky pomůžou ten záměr trošičku očistit. Mrkneme na to. No trošičku mi přijde, že víc než jiná znamení, tak budete tady muset hodně jako loupat. Jako hodně škrábat, hodně očišťovat ty své záměry, ať to jsou záměry jakékoliv, a chodíme, že v průběhu toho roku vám tam budou chodit nové nápady a i ty budete muset znovu a znovu a znovu dokola očišťovat, protože se zdá, že vám tam pořád vyrůstávají takové, řekněme, nápady, myšlenky, a je tam až přes příliš zaměření jako na sebe a na své výhody, že tam zapomínáte nějakým způsobem na celek. Vy si to tam přeložíte něco ve smyslu, že chcete, aby ta vaše cesta byla pohodlná. Že ano, vy si tu cestu budete chtít udělat pohodlnou. Otázka je, jestli máte. Jo. Je tady vidět, že se tady snažíte o to něco prodat, může to být nemovitost, může to být dům, může to být byt, může to být kancelář. A nějak mi tam chodí, že nejsou jako ty správný, jako není správný čas to prodat. A vy jako kdybyste chtěli nad ten dům dát deštník, aby na něj nepršelo, aby do něj neudeřil nějaký blesk, aby to jako nesešlo, namísto toho, abyste v tom nějak jako dál žili. Máte dojem, že právě ten třeba prodej nemovitosti nebo něčeho, může to být třeba i auto mi chodí, jo? Že vám to nějak jako zásadně pomůže, ale je to iluze. Jo, protože to celé, na čem to stojí, nejste vy, ale je váš partner. Že ten jako něco nechce, nebo ten to vidí jinak, ten vytváří nějaké vibrace, které to vlastně jako znemožňují. A vy už jste s ním jako na štíru v tom smyslu, že o tom s ním nechcete diskutovat. Vy jste jako komunikačně s ním úplně na jiný vlně. Vy se na něj dokážete naladit, ale z hlediska sebe, jako z hlediska toho, abyste z toho vyšli dobře. Takže on tam je nějakým způsobem determinovaný tím, jakým způsobem s ním jednáte.
Jo, je to jako kdybyste se rozhodli, tak se přestěhujeme a chtěli v něm vyvolat nějaké obrovské nadšení k tomu, abyste se přestěhovali. A on prostě už na to alergický. A taky je tady vidět, že vás sleduje, jak vy nějakým způsobem pracujete. Je tady v pozici k vám je o něco starší, takže se to může zejména týkat těch, kteří mají staršího partnera, výrazně. Jo? Máme tady císaře a máme tady královnu holí. Ta královna holí je žena ve středních letech, ten císař je k ní prostě starší o několik let. No a vy máte za to, že vy jenom vyvažujete tu situaci. Vy to jenom jako vyvažujete. No ale asi to tak úplně není. Takže se mrkneme z hlediska karmy, čím je to tady zavázané. Závoj. Je to přesvědčení. Ten závoj je spojený s vhledem, který není tak úplně špatný v té minulosti, protože tam je to o příběhu muže, který chce spojit cestu se svou milou a po svatbě jí pořídit nějaký pěkný dům. Já se tady vezmu k tomu skripta a mrkneme na to trošičku víc do hloubky, co se tam píše. Ano, chtěl si vystavět dům pro svou milou, aby si ji po svatbě přivedl do nového. Zvážil si všechny své možnosti dobře. Zisk pochopení je, když se rozhodneme pro druhého, vrátí se nám část nevinnosti. A doporučení tady je, není od věci se trochu bát. Kdyby ses nebál, nebylo by to tak docela normální. Strachovat se je lidské. Nechej se vést svým strachem. A pak je tady informace, že se vám podaří ustát dobře finance. Zajímavé je, že jak jsem hovořil o tom deštníku, který chrání ten dům, tak to není asi samoučelné, protože u závoje se ještě praví. Symbol ochraně před spalující energií situací lidí a chrání před živlem ohně. Jo, může tam být nějaká negativní zkušenost s ohněm z minulosti. Jo, a vy máte pocit, že se o to musíte nějak víc postarat, mít to nějak víc pod dohledem. A chodí mi, že s tím má zejména problém ten císař. Jo. Já se ještě mrknu dál. Zajímavé je, že vám pomůže hodně fyzický pohyb. Že tady máme pohyb je klíč. Tělo se musí zbavit stresu, myšlenkových struktur, musí se rozproudit energie, kondiční plavání, cvičení a tedy. A pak mi tam ještě chodí, že u některých z vás tam může být už jako i fyzická únava z toho. Jako, že jste nečekali, že to bude tak těžké, že vlastně budete usínat, kamkoliv přijdete. Jo, že tam je velká únava. Zajímavý. Já nevím, ještě mi chodí ten závoj něco ve smyslu vraťte se, když jste se brali. Jak to vypadalo? Jakou energii jste měli v tom vztahu? Určitě byla jiná, než je teď ve vztahu k partnerovi. Než jste ho poznali víc do hloubky. Jo, nějak jinak to tam bylo. Možná se k tomu máte vrátit. Že teď jako kdyby tam bylo moc moudrosti, moc zkušeností, moc všeho, moc ho znáte, jo? Moc vidíte do jeho věcí, moc, všeho je tam moc. A proto říkám, že vlastně v průběhu toho roku budete očišťovat pořád ty svoje záměry a mně přijde, že k vám, že vás k tomu budou vlastně tlačit. Náruč matky, nedořešený vztah s matkou máte. A svoji matku vidíte jako buď jako krkavčí matku, nebo ji vidíte jako velmi uzurpátorskou. A
Princip nahoře oddělenost osvobozuje. Vy se máte nějakým způsobem oddělit od partnera, neříkám rozdělit, rozejít, jako rozchod, ale oddělit, nebýt s ním tak spojení. Může to být, že budete mít na své věci svoji vlastní místnost, že si budete pracovat jinde, než pracuje on, že se naučíte bez něj jako pobývat. Mně přijde, že on tam může být nějakým způsobem přichýlený, protože přece jenom císař sleduje tu královnu holí. A královna holí by ho měla umět jako odstrčit do jeho vlastního prostoru. Trucování jako klíč mi chodí, že to je to, co máte zvolit, že jestli něčeho chcete dosáhnout, tak máte teď trucovat, jako na truc něco udělat. Možná přestat právě chránit ten dům, možná přestat se snažit něco řešit. Velryba je to je to staré vědění, jo, které tam pořád jako cítím, jo, že všechno víte, všechno znáte nejlíp, ale teď je to tady na překážku. Takže mě chodí, že skrz tu velrybu k té náruči matky se to už jako stáčí úplně někam jinam. Že vy vlastně, ano, můžete vědět spoustu věcí, ale taky si je můžete nechat pro sebe a nemusíte z nich nic vyvozovat. A jestli máte najít nějakou útěchu, taky máte hledat u matky a od matky si máte vzít nějakou radu, od které byste si tu radu normálně nevzali, protože vás štve, jak je třeba uzurpátorská. Jo. Ještě vytáhnu tři kroky. Takže na rozdíl od jiných, to teda máte jako... Máte co dělat, no. K čemu je zjevení, když člověk nežije, co už ví? Vy jako víte spoustu věcí, ale nežijete to. A možná to souvisí třeba s pohybem. Vy víte, že byste se měli hýbat a nehýbete se, ku příkladu. Nebo víte něco jiného a neděláte to. S někým druhým zápasíš, ale ten druhý to není, takže to tady máme vysvětleno a nauč se hospodařit. Vy neumíte hospodařit. A to znamená, že nakupujete na dluh, nebo nakupujete, když nakupovat nemusíte. Máte víc spotřebičů, než byste museli mít. A skočíte hned na všechno, co je ve slevě. Místo, co byste mohli opravit, tak koupíte hned nový. Nakoupíte víc jídla, než je vlastně nutný, než se sní. Že jako jste tam nějakým způsobem velikářský. Takže naučit se hospodařit. No, tak takhle vyjevily karty pro vás. No, nebudu vám říkat, že mě to nepotěšilo. Tak, budu se těšit příště. Pa. Thank you.